No a ta hra byla vydaná pouze v Japonsku původně a tohle to, co vy koupíte, je překlad od fanoušků. Jedna z posledních. No a nedočkala se žádného pokračování, žádného legacy, žádného odkazu, nic. A zaujal mě ten fardovský překlad, že je komplexní, jo, že i animačky jsou přeložené. Konkurenční klan, který nás vyzve na souboj. A ten souboj není nic jiného, než jenom, že prostě musíme zajet kousek tím městem. A jak jsem se o té hře já dozvěděl? No, díval jsem se na YouTube na nějaký ty hry, prostě můžu ho tunit. No a vlastně tyhle ten náhodný souboj mi stejně dává nějaký exp, jo. Když se ho tuním, když prohraju, tak nevyhraju žádný item, není tam žádný loot, ale vyhraju aspoň nějaký exp. Pouští do části, kde jsem ještě předtím nikdy nebyl, takže se tam uvidíme něco nového. Sejduje se tady na... Je super, že je to jako žánrově takový.
ten skill člověk získá, jo, ty zatáčky a tak dále, a myslím si, že to bude jako triviální tyhle ty souboje. Taky se domnívám, že s tím pokrokem té hry budou ty tratě jako delší a komplikovanější. Thank you.
si jdeme zase teď užít příběhový souboj závod. Ta grafika je fakt dobrá. Mimochodem na tom CRTčku, a to mám teď puším i na LCDčku, abych vlastně viděl, jak vypadá. Nebo na té benzínce, ale hlavně to jde získat z těch závodů. Když člověk vyhraje, tak dostane aspoň něco. Thank you.
2 megaram, 2 megaram, tyjo. Thank you.
příběh zavede dál. Otuněnou káru, trošku. A proti mě bude stát, no. SUVčko. Já mám, to je thank you.
To zase SUVčko. Ne. MR16 stovka. Ty bláho. Puf, tak to nemám moc šancí. Lepší brzdové destičky. Takže jdeme na zbytek města. Celý ne S1, no to bude asi jako čelika, ne? Krásný auto. Fakt to vypadá jako...
Hezká grafika, moc. Zašedil auto, super, jasně, jednu věc jsem mu vzal a... We'll be right back.
bylo lepší, než jsem čekal tady. Už to budu nasejvit. To je to jediné místo na mapě, kde jsem ještě nebyl. Teď mám otuněnou káru. Tak na to vítnu. To jsem zvědavý. Downhill.
Je to dost takový šedivý ta grafika v těch závodech hlavně. SUVčko. Teď toho bych měl teďko dát. Teď jsem otuněnej, onálepkovanej, okřídlenej, všechno.
to, že mi takhle dává, to mě dost vytáčí. Já to jsem prohrál. Nic. Super, to tunění těch... Tak jo, tak já myslím, že pro dnešek dobrý.